Takže tady se zdraví vás, pary, chcete tu další vidíka a dneska si zahráme. Teda prostě budeme reagovat na Míšu. Kdo ví, že to je prostě každá rakovina, všechno se natáčí také rakovina na YouTube, takže nejradši bych jsem úplně zmlátil toho debila. A jdem vyškat, tohle ne, to je nějaký vonko, to bych se ještě víc pobrcal. Dáme třeba tohle, protože to je úplně to nejhorší, co jsem se tím viděl a má se to i zabil. Ty vole. Hej Míšo, jako dobrý pozadí, ale když se nás chce, kámo, myslím, že to bude mít views. Maximálně views na to, že tě bude někdo reagovat, jako i malý kanál na tebe reagují. Mám zase takový problém. Dobrý. Nám to zpívat, vole. Víš, jak to zní? Jak kdyby se stal do huby a pak se zpíval. Ještě to mám v nápise Minecraft. No to tak dosáhl, kdyby neměl PewDiePie, tak by držel hubu radši. Hej kámo, víš, co s tím můžu říct? Retard seš ty, kámo. Hej, on tam má ještě ten YouTube button, tak to ne. Že jo, to se nezaslouží ani. Hej lidi, on mi teďka otravoval videjku, takže já teďka budu jeho otravovat. Čau! Jo, dobrý den, zakládám si kanál, klidně mi dejte like a v popisu videa máte... Kámo, víš, co jsou tyhle ty 4 kanály? Víš, co jsou? Víc než ty. Takový rek si mu to hodil. Stop bullying the little kids. These things need Stop little kids. to end. More cancer. Cyberbully channels are cancer. Cyberbully channels are cancer. Cyberbully channels are. Ale tak to nejde nahrávat, když vy tady zvete. A na to tam použíš tu písničku, když on tam přidá přes efekty. Jo, tak já budu u tebe, tak já budu zvát do písničky, tak tam budu použít tomu písničku. Ale jako já budu mít, že vy tady natáčíte. Vy tady máte poslední písničku, zvete, já nevím co. A já tady mám jako natáčet ještě jako by 5 věcí. Nepotřebuji. Jo, jasně. No a jdeme ještě dál reagovat. Cyberbully channels are cancer. Jo, dobrý, já už to vydrží. Ještě bychom mohli jít na jedno videjko od ní, takže zatím střih. A teď to jdem na Pokémon Go. I'm back. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon. Já tě zabiju, na tom zpívám. I play Pokemon Go every day. I play Takže Pokemon Go. sáčka. When I wake up, Máme velkou No to stop přes efekt. To je nejhorší rek.
Co to? Takže čau lidi. Jako Pokémon Go, to je jako dobrá hra, hrál jsem to, ale to je nejhorší věc lidi. Ale to je nejhorší. Na Kovyho, jestli má dobrý nebo špatný takový video. Opisuješ po něm, protože on to teďka vymyslel. Já jsem říkal po Kovymu. Jestli má dobrý nebo špatný. No ale on taky dělá, jestli má dobrý nebo špatný, takže to je v tom případě copyright.